Ahoj, vítám vás na další lekci, videolekci volejbalu. Dneska zase s Péťou, který se na vás už taky určitě hrozně těšil. Dnešní lekce se bude věnovaná blokům. Blokování je obranná činnost, při které se snažíme zabránit letu míče na naší polovinu a nejlépe srazit míč zpátky na polovinu soupeře. A nebo jej alespoň nadrazit vzhůru, tak aby se dal znova u nás poli vybrat, nahrát a zaútočit. Na dnešní lekci si připravte švihadlo, měkký nějaký míček, jestli doma najdete, a míč tvrdý. Začneme rozcvičkou. Na rozcvičku si připravte švihadlo, které si natáhnete na zem a budeme přes něho dělat různá cvičení na rozhejbání nohou. První cvičení, přebíhejte do strany položený švihadlo tak, že první noha, která jde dopředu, je ta směrová. Takže mám levý rameno natočený do směru toho pohybu, takže první jde levá noha dopředu. Dojdu na konec toho švihadla a jdu zpátky na druhou stranu. Druhý cvičení, přeskakujeme s nožmo švihadlo ze strany na stranu. Dojdu na konec, chvilku se zastavím a jdu zase pospátku a přeskakuju. Třetí cvičení, taky jednoduchý, s nožmo přeskakuju švihadlo, tentokrát předem, ne ze strany na stranu, ale předem. Dojdu na konec a jdu na druhou stranu. Čtvrté cvičení, znáte všichni, skáčeme přes natažené švihadlo bruslaře, pomáháme si rukama, jdeme z jedné nohy na druhou, dojdeme na konec švihadla, tam se chvilku zastavíme a jdeme zpátky po zpátku. A dáme si plank. Hlavu mírně vytahujte z krční páteře, ruce přimáčklí k zemi, nedělejte ty pěstičky, nechte přimáčklí ruce celý. Prostředníček, až tady od této kůstky, po koneček a malíček, protahujte do dálky, zlehka, ne, že tu celou ruku zakřečujete, jenom zlehínka, ať máte stabilitu na té ruce. Váhou buďte lehce nad ramenama a snažte se vyrovnat propadnutí v té hrudní páteři, tak abyste neměli vylezlý lopatky, ale zároveň abyste se nepropadali v bedrech. Ty bedra byste se měli snažit jakoby roztáhnout do šířky a odpad se odrážejte nahoru. Jo, zapojte i nohy. Tak a v tomhle chvilku vydržte. Dáme si ještě boční plank na jednu i na druhou stranu. Zase se zlehka vytahujte za rukou, protahujte prsty do dálky, pohled směřujte nahoru, ruku připlácněte k zemi a jakoby se od ní trošku odrážejte za tou rukou, která vám směřuje nahoru. Od nohou, od té spodní nohy se zase zkuste malinko odrážet, ať tam jenom neleží. Tak, super, bezva. Hezky. To uděláte na jednu stranu a pak i na druhou. A následující výzva, kterou pro vás mám, bude zase trošku víc fyzická. Nastavte si na stopkách minutu a já budu zvědavá, kolik dokážete za tu minutu udělat angličáků. Určitě jich bude hodně. Připravte si mírně pokrčené nohy do toho výskoku. Ruce, lokty máte u těla. Ty se potom při výskoku mírně zapažej, jenom mírně, jo, furt pokrčený lokty a simulujeme ten výskok s tím, že hlava směřuje dolů, ruce jdou přes tělo a jsme pevný. Tak, dopadneme na zem a zase. A simulujeme jenom ten výskok s tím měkkým dopadem na zem. Teď si to dáme s výskokem, zase nabijeme nohy, vyskočíme, chvilku podržíme, dopadneme. Vyskoč. Dopad. Přejdeme k samotnému cvičení na bloky. Připravte si
Nějaký měkký míč a tvrdý míč. Pokrč nohy, natáhni se a pořádně zatlač do míče. Celý dlaně opřete do toho balónu, pohled směřujte dolů. Při blokování je důležitý, abyste se naučili dlaně směřovat směrem dolů. K tomu slouží následující cvičení. Vezměte si nějaký měkčí míček a můžete s kámošem nebo s mámou jet. Takhle pořádně. Musíte se trefovat do těch rukou, jo? Nepovolím, jsem pevnej. Jo, tak. A takhle biju do rukou. Následující cvičení bude s výskokem. Vezmete už normální míč, vyhodíte, zatáhnete. Vyhodím a pod sebe zatahu. Pořádně pevný ruce, ať padá pod vás ten balon. Jo, vyskočím, zatáhnu. Protože nikdy nevíte, kam míč poletí od soupeře, tak existují i takzvané blokařské přesuny. Zkusíme si ten první, ten jednoduchý, a to je úkrok, výskok, dopad. Úkrok, výskok, dopad. Úkrok, výskok, pevný ruce, dopad. Tak, zkuste tam chvíli vydržet v tom vzduchu, jo, jakoby se zpevnit, bezvadný. Tělo tlačte od pomyslní sítě. Hold, zapojte trošku představivost a představte si, že tady je síť a že se jí nesmíte dotknout. Teď si dáme zpomaleně ten nejtěžší blokařský překrok nebo přesun, který se používá, když jdeme takzvaně do kůlu. První krok vám vytočí nohu a k síti tu nohu, která je ve směru toho pohybu. Začínáme. Následuje druhá noha, která jde vničkem u té středové lajny, následně do krok, který vás zabrzdí a skáčeme nahoru. To je pro dnešní lekci všechno. Bylo to kratší než ty předchozí videa, ale věřím, že bylo to bude pro vás dostatečně vyčerpávající a že si to doma všechno pěkně natrénujete a pak, až se uvidíme naživo, tak mi ukážete, jak jste se v těch blocích zlepšili. Pokud jste si neodnesli nic jiného, kromě definice bloků dokonalé, tak to stačí. Mějte se, ahoj. Můžem. Počkej. Já. Můžem. Blokování. Blokování. Je obranná činnost, při které se snažíte zabránit přeletu míče na svoje vlastní pole, nebo ho alespoň nadrazit. Ta jsem řekla blbě do prdele.